Trojice úspěšných přerovských odchovanců z ročníku 2003, brankář Tomáš Suchánek, obránce Stanislav Souzil a útočník Martin Ryšavý, se postarala vpravdě o historický úspěch nejen pro přerovský, ale vůbec pro celý český hokej, když z mistrovství světa juniorů 2023 v Kanadě přivezla stříbrné medaile samozřejmě s celou českou reprezentací. Martine, začnu ten rozhovor u vás. Od toho mistrovství světa uplynulo přece jenom už několik dní. Převládá už teď u vás hrdost a spokojenost s tím, co jste dosáhli, nad tím zklamáním, které samozřejmě bezprostředně po finále bylo pochopitelné. Bylo pochopitelné, protože jste byli opravdu jenom kousíček od zisku zlatých medailí a titulu mistrů světa. Tak vás asi už převládá spíš to nadšení z toho, no, protože po tom finále to bylo takový hořký. Protože jsme to dotáhli a utekl nám to fakt jenom o kousek, ale teďka jak prostě se vidíte s rodinou a se všema prostě, co to sledovali a říkají vám, jaký je to úspěch, že prostě se nemáme za co stydět, tak už nám to, bych řekl, tak pomalu dochází a myslím si, že to otázka času, že to budeme považovat za plnohodnotný úspěch. Tomáši, pro Českou republiku je to první medaile z mistrovství světa juniorů po dlouhých 18 letech, první od roku 2005, kdy česká reprezentace získala bronz. Měli jste tady tuhletu informaci během turné někde hluboko schovanou v hlavách a pomáhala vám třeba s motivací do zápasu, anebo jste to vůbec neřešili? Tak já si myslím, že každý z nás jako zná tu historii z toho mistrovství světa U20, takže jsme o tom všichni věděli, ale nebrali jsme to jako nic takhle, nějakou motivaci nebo tohle, spíš jsme věděli, že to čekání je dlouhý a potom jak ten turnaj šel a věřili jsme, že můžeme udělat nějaký úspěch, tak potom jsme na tím i přemýšleli, že to bude pěkný třeba ukončit to dlouhé čekání. Stando, během mistrovství se skloňovalo například slovo chemie toho týmu, která fungovala opravdu skvěle. Nicméně musela se vůbec nějaká chemie v tom týmu vytvářet, protože většina z týmu už spolu hrála třeba na tom předchozím mistrovství, kde jste taky byli kousek od velkého úspěchu, skončili jste čtvrtí a hrála spolu i na dřívějších akcích. Například mohu zmínit World Hockey Challenge do 17 let v roce 2019, kde jste skončili bronzový, takže musela se vůbec vytvářet nějaká chemie v tom týmu, nebyla tam už dřívějška. Jak jsi řekl, vlastně dá se říct, že celý tady ten tým prošel tou mládežnickou reprezentací společně a my už jsme asi věděli, co každého druhého čekat, ale taky si myslím, že nám pomohlo, že hodně těch kluků šlo hrát do té kanadské juniorky, takže věděli, na jaký styl hokeje se máme připravit a do toho nám pomohl i trenér, který nás parádně připravil, takže si myslím, že tu chemii jsme měli od toho začátku turnaje danou. Martine, jaké to bylo mít za sebou v bráně tak skvěle chytajícího brankáře, jako je Tomáš Suchánek? To bylo návrat do žákovských kategorií podle mě, no. Že vždycky jsme se na ně mohli spolehnout, tak tady v Přerově, taky v Repre, tak teďka podle mě to jenom potvrdil to, tak jak Golmanek vyrostl v té Americe a jaký progres udělal. Pro vás to asi stadu jako pro Přerováky nebylo nic překvapujícího, byste s něčím takovým museli počítat, protože opravdu Tomáše znáte z přerovského působení a i z minulých let třeba v reprezentaci. Tak my jsme se s Martinem už v létě bavili, že všechny to jako překvapilo, jak Tomáš chytal a my jsme jako byli úplně v klidu, že prostě toto je Tomáš, jaký ho známe a věřili jsme, že na to dokáže navázat ještě tady na to mistrovství a předvedl zase něco lepší výkon než v tom létě a myslím, že on je jeden z těch hlavních důvodů, proč jsme se dostali tak daleko. No a navíc ty své výkony v bráně ještě vyšperkoval směrem do útoku, když přihrál na 4 góly a přepsal tak historické tabulky mistrovství světa juniorů. Tomáši, ty určitě řekneš, že to bylo chtěné, ty rozehrávky holí. Jo, tak určitě. Ne, to bylo spíš o náhodě, jako to spíš bylo kvalitní práci obránci a útočníku, že vždycky kázali rychle založit ten útok a dali z toho gól, takže tohle spíš je zásluha útočníka a obránců. Přece jenom ale, jak je to pocit přepsat opravdu historické tabulky a překonat taková jména, jako je třeba Henrik Lundqvist nebo Marc-André Fleury? No jak zní to skvěle, jako jsou to opravdu obrovská jména, které se takhle mohlo překonat, ale zase se budu opakovat, tohle je spíš větší zásluha obránců a útočníku než něm. Martine, vy jste do toho turnaje vstoupili opravdu famózně. Poprvé v historii samostatné české reprezentace jste v normální hrací době dokázali porazit národní tým Kanady. Jak moc velkou roli hrálo, že to byl první zápas turnaje, přece jenom pak ten kanadský výkon, samozřejmě i ten váš, šel postupně nahoru?
Tak my jsme se tam bavili už před turnajem. Jestli jsme někdy mohli porazit Kanadu, tak to byl ten první zápas. A za mě jsme prostě jenom, když se podívám zpátky na to léto, tak tam jsme ten turnaj ukončovali silný a na to jsme navázali, ještě jsme to trošku pozvedli. Takže já si myslím, že to vítězství bylo zasloužené, nebylo to žádná náhoda nebo něco takového. Ale zase to mělo jako za sebou hodně práce už z toho léta, protože nás tam bylo fakt hodně kluků, co už jsme se tam potkali v tom nároďáku a hodně kluků věděli, proti komu hrajeme, takže jsme to prostě šli, nechci říct vyhrát, ale že jsme se tam s nimi to porvat a uspěli jsme. Stando, jak moc ten první zápas ve skupině proti Kanadě ovlivnila ta trenérská výzva, po které tedy rozhodčí odvolal ten druhý gól Kanady? Protože z pohledu diváka u televize se zdálo, že Kanadu to poslalo psychicky dolů. To jsme si mysleli taky, vlastně, když to bylo 2-0, tak je to úplně jiný zápas. Oni by byli na koni a my bychom se museli dohánět ty dva góly. Naštěstí neplatil, video coach to viděl a výborně se uhlásil u střídačky. A i toto si myslím, že nás pozvedlo do toho zápasu, pak jsme vlastně dali hned druhý gól na to, vlastně náš první, náš druhý, pak ve druhé třetině třetí a pak už jsme si to uhlídali. Tomáši, na tebe jde ve Western Hockey League hodně střel. Jak moc dobrá příprava je to na Kanadu, která přece jenom je známá tím, že taky je hodně střelecky aktivní během těch zápasů, i když teď na tom šampionátu mi přišlo, že to nebyl takový extrém jako na těch předchozích. Ne, tak příprava to je určitě dobrá. Je pravda, že v Tri-City na mě jde hodně střel a já jsem za to rád, protože se aspoň takhle můžu vychytat a jsem rád, že jsem takhle mohl přenést do toho turné. Martine, ty jsi jak v semifinále proti Švédsku před tím vyrovnávacím gólem, tak i ve finále proti Kanadě, předtím, než jste vyrovnali, předvedl opravdu ukázkový důraz u mantinelu v útočném pásmu. Byl to i pokyn od trenérů prostě hrát důrazněji, aby udělali nějakou chybu, abyste se pak dostali do šance? Tak to si nemyslím, od nás tam prostě posílá hráč, měli jsme to nějak jako stanovený ty pozice v tom 6-5, tak v tom 5-5 prostě je to víceméně stejný, jenom v podstatě se tam šel a ukázal jsem v podstatě to, v čem jako jak chci hrát, nebo co je takový příklad té mojí hry a když to vyjde, tak je to vždycky super, že to není nikde jako v tabulkách nebo něco takového, ale je to v podstatě taková ta černá práce a je v podstatě jedno, kdo ten gól, ale já jsem byl hlavně šťastný, že jsme celkově ty dva góly dali a to, že jsem u toho mohl být, to bylo ještě lepší. Stando, ty jsi ve finále před prvním gólem Kanadě předvedl krásné zpracování patičkou, ještě navíc při přechodu útočné modré čáry. Tak uvažoval jsi někdy v mládí o kariéře fotbalisty, protože se zdálo, že s tímhle by ses asi na fotbalových trávnicích nestratil? To určitě ne. Přemýšlel jsem o tom i po zápase, jestli nebyl lepší hrát fotbal, ale na to už je asi trošku pozdě, takže už ne. Martine, ty jsi měl ve finále ještě za stavu 0-0, kdy ještě žádný gól nepadl, velkou šanci, už o tom byla řeč, šel jsi sám na kanadského brankáře Miliče, mířil si tuším mezi lapačku a tělo. Ty ho znáš ze Western Hockey League, jestli se nepletu, tak věděl jsi, že by tam mohla být nějaká jeho slabina, nějaké slabé místo? No, tak spíš, já ho znám, ale věc jsem proti němu nehrál ještě, ale spíš jsem to jako zkusil, protože já jsem byl v podstatě v jízdě a ten golman, když se posouvá, tak to tam občas otevře, může to propadnout, ale nevyšlo to, takže nevadí, no, ale tak asi bych to teď udělal jako daleko jinak, ale v ten moment jsem to viděl dobře, takže když jsem v té rychlosti, on se mnou posouval, že by tam do toho teploměru bylo nějaký místo. Pánové, otázka, která bude pro všechny tři stejná, týká se vašeho přerovského působení, přece jenom jste přerovskými odchovanci. Na co vy nejvíce vzpomínáte, co vám nejvíce utkvělo z vašeho působení v Přerově? A můžeme začít u vás, Tomáši. Ne, mě vždycky utkvělo, podle mě, jakou partu jsme měli, podle mě každý rok úplně skvělo. Já na to vždycky rád vzpomínám, protože si myslím, že to byly ty nejlepší party, ve kterých jsem vždycky působil a vždycky jsme měli výborný tým, že jsme hodně vyhrávali. A já takhle vzpomínám na celý jako moje mládí tady v Přerově, za který jsem jako úplně rád, že byl takhle skvělý. Já bych řekl úplně to stejné, ještě bych, neříkám to, že tady trenéři jsou, ale i vlastně ti trenéři nám do toho pomáhali, dávali nám takovou
Takovej klid na hokejkách, když to řeknu, klid do těch zápasů a jak říkal Tomáš, byla tady výborná parta v každém tom ročníku a byli jsme všichni moc rádi, že jsme to mohli být. Martin, stejná otázka. Tak u mě asi těžký vypíšnout jako pár věcí, jako když se na to tak vždycky ohlížím, tak se tady vzpomenu prostě na to, jak jsme, tady byla skvělá parta kluků a bych řekl možná ve třech třídách jsme se tady sešli, jako samozřejmě v té naší. To bylo pro nás takový nejlepší, ale už od toho, když prostě si tady člověk vzpomene, jak jsme tady brůzdali malý zaktovkama, zimách, škola tam a zpátky, ne jedenkrát, ani občas dvakrát a pak prostě jezdíme na turnaje, v podstatě my jsme s klukama se neprohráli žákovskou kategorii v našem ročníku, dostali jsme se na republiku na dorost, takže tady toho je strašně moc. Od školy, od trenérů, nám tady prostě všechno šlo do ruch, všichni nám všechno vyšli stříc a já si myslím, že bez toho bychom nebyli tam, kde teď jsme. Ano, děkuju. Další otázka na všechny tři, ta se týká pro změnu základní školy Želatovská, kterou jste všichni tři úspěšně absolvovali. Devátou třídu jste končili s vyznamenáním maximálně jedničky, dvojky na vysvědčení. Jak moc jste se museli v kombinaci s tréninky a se zápasy doma učit, Tomáši? No, tak s učením to bylo trošku těžší, no, protože to hokej bylo celkem dost, ale mamka mě vždycky do toho donutila, protože jsem vždycky aspoň musel projít. Takže to bylo těžší, no, ale ne, jako já jsem za to rád, že nám škola obrovsky pomohla. Vždycky jako pro nás tady byli a když jsme třeba s něčím měli problémy, tak učitelé tady pro nás vždycky byli a to bylo super. Mě do toho taky mamka nutila a když už to nešlo, tak jsem měl kolem sebe Martina nebo Tomáša, takže nějak nenápadně jsem se koukal přes rameno a vždycky to vyšlo, takže taky. Martina. Tak já jsem se učil tak jako občas, no, jako buď to vyšlo tak, že předměty některý mi prostě šly nějak, třeba angličtinu, to jsem v životě neviděl snad jako doma. Jsem prostě se nějak, jako mě to šlo do hlavy samo a pak tady byly předměty jako jiný, jako matika, tak to byly trošku problém, ale taky na mě mamka hodně dupala, prostě vyznamenání muselo být a s tím hokem to bylo těžký zkombinovat občas, že to bylo náročné, ale všichni vyšli vždycky vstříc, i když bylo cokoliv, takže za mě to bylo jako pro ten hokej úplně super. Máš ten rozhovor, zakončíme takovou odlehčenou otázkou. Z dobrých zdrojů a hlavně věrohodných zdrojů víme, že minimálně při hodina dějepisu si působil jako takový, jak se říká, jogín, všechno ti bylo tak nějak jedno. Je to třeba něco, co jsi ze školy přenesl z hokeje, kdy přece jenom brankář se musí hnat ten průběh toho zápasu povznést a dostat se přesto, že dostal třeba, obdržel nějaký ten gól? Já bych neřekl, že mi bylo všechno jedno, já si myslím, že právě z toho golmanství je právě důležité mít jako zodpovědnost za tohle. Je pravda, že ve škole jsem si třeba při takových předmětech jsem si rád ulevil, protože mě to prostě nebavilo, ale já si myslím, že to není z toho, že by mi to bylo jedno, ale spíš jsem to bral na pohodu. No.